Kamarádi, tohle je Mára. Mára, jak to jde dneska? Dneska by to šlo. Při tom přejezdu Ruda to náhodou neposlal nikde k zemi, takže nemusím toho moc až tolik pravovat. Kolik pak spinka, tak? Že bych si šel na 2 hodiny a jsme lehnout dneska, to bych byl úplně šťastný. A jsme draví, ty vole. Každý den dravej, vole, se mračí. Jenom David Babiška ne, vole. Mě, skvěle. Odsejpalo mi to hezky od ručky. Doma, že ten jede. Jakmile mu to nenamažu, tak mi to zase zahodí a nebudu spát další noc. Když Ruda přijede, tak se okamžitě vrhnu na motorku. On mi řekne, co udělal za škody. Já zhodnu tím, jak jsou vážní, nevážní. A pak začnu samozřejmě o těch těžších, aby se to dalo nějak zprovoznit. Ale myslím si, že děláme všechno pro to, i když sebou chudák pere, že budeme bojovat až do cíle. A já budu bojovat tak, abych tu motorku dal vždycky dohromady a aby ho tam do toho cíle dovezla. Nevědět, kde on je, ten tvůj jezdec, tak z toho já jsem úplně na nervy. O toho jezdce se staráš a nevíš, co s ním je, kde je. A tady máš 4 hodiny, 5 hodin je pryč. Já jsem úplně bezradný. Kdy mi z toho vždycky dopláče, ale nakonec to zatím dobře dopadlo. Já toho moc nenaspím. Nebrává, jako to přes noc určitě ne, ale přes den, když mi ten náš šofér dovolí se trošku vyspat, tak něco naspím, ale spíš jsem z toho takovej unavenej, než prostě vyspanej, ale vyspíme se doma, tady se nespí. Mým poselstvím je rozdávat mír. Já ti teďka nechci nic říkat. Já mám totiž na starost komunikaci s lidmi. A vůbec. Mám hlad. Jsem hladový a když jsem hladový, tak jsem prostě nerudnej. Jako Ruda.